Vznikl nový preventivní film To nedáš. Natočit svoji smrt jakoby si myslím, že je docela takový nevšední. Národní dopravce opravil vůz postiženým na míru. Když jsme je viděli naposledy, tak jsme měli spoustu výhrad. Uvidíte nevídaný český simulátor metra. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Hezký den, dnešní díl natáčím sama, jelikož Jura za mnou spí, protože se rozhodl vytvořit v co nejdelším spánku rekord pod mechanickou závorou. No rozumíte tomu? Juro, stávej. Že prý rekord. A oni nevědí, že jsem si chtěl jenom v práci pospat. A tato situace mi nahrává k první reportáži. Rekord jednoho Ostraváka. Pojďme se na ní podívat. Začíná krásná dlouhá 24hodinová cesta, která mě asi zabije. Toto je Martin. Toto je Martin, i toto je Martin Juřík z Ostravy. Vášnivý hokejista, jak je vidět, ale také v poslední době i vášnivý železniční příznivec. A to až takový, že se rozhodl vytvořit nový český železniční rekord. Skončila mi sezóna, jelikož jsem hokejista a nevěděl jsem, co s časem, takže jsem se nějak rozhodl, že udělám si nějaký výlet po republice a vznikl vlastně nápad udělat tenhle český rekord. Martin s kamarádem seděli nad jízdními řády 3 dny, aby dosáhli co nejoptimálnějších spojení, tedy aby Martin za 24 hodin ujel v rámci České republiky co nejvíce kilometrů. A protože šlo o oficiální rekord zapsaný agenturou Dobrý den, musela se splnit řada úkolů. To byly vlastně fotka na nádraží z cedulí, odjezdová tabule, potom fotka ve vlaku a čestná prohlášení průvodčích. Takže vlastně 4 úkoly, které jsem musel stihnout, dejme tomu v rozmezí 20 minut při přestupu. Do zpovídání. Díky Martinově kameře si rekord můžeme tak trochu užít na vlastní kůži. Startujeme. Budu rád, když to dám. Budu úplně neskutečně šťastný. První kus za mnou, ještě mi chybí 6. A teďko si jdu asi trošku spočnout do toho sezení. Stojíme v Kolíně. Nevím, proč nikdo nic neřekl. Asi bude mít zpoždění, takže možná bude se vymýšlet náhradní plán. Cesta probíhá dobře, uvidíme, jak to vypadá s tou království. Jedna slečna měla v tom pendolinu asi to vypadalo na astmatický záchvat, jelikož se nemohla rozdýchat. A takhle vzniklo vlastně to zpoždění, ale tím, že oni zavolali sanitku, ale celá četa vystoupila i vlastně se strojvedoucím a začali se dívat na tu slečnu, jak se tam rozdýchává. Pendolino má 10 minut zpoždění, což nechci riskovat, takže do Smíchova nedojedu. Vystoupil jsem na hlavním nádraží. A vlastně takhle mi vznikly ty potíže s těmi 8 kilometry, které jsem ukrajoval z toho rekordu. Doufáme, že už pojedeme bez zpoždění a bude všechno klapat, jak má. Mě to chytá, už mě to chytá. Třetí vlak od konce. Pendolino 240, mezistátní z Košic. Takže má 5 minut zpoždění. Poslední dnešní návštěva Prahy. A Teravsky do Třince. Od Zábřehu na Moravě, možná ještě ani i dřív, to si naposledy totiž pamatuju, tak to jsem spal jako. Zbudil jsem se teďkom před Svinovem. Poslední minuta cesty. Dupej se dupej, musím vystoupit 5:06.
Marovice, jak Brno. Zdar. Rubej. 5:06. Vstupuju a jsem tu 5:06. 2008 kilometrů. Já jsem spokojený. Já si teď počkám ještě hodinku, ale já jsem spokojený. Teď už se jenom vyfotit u času, vyfotit se ještě u tabule a je to hotové. Jo! Teď jsem udělal takový rozruch mezi těmi železničními fanoušky, kteří to vlastně chcou pokořit. Už byli i takoví ti, co říkali, jako, že to je málo, takže 100% se ještě budu pokoušet tady tenhle rekord překonat. Takže se s váma loučím a spokojený jdu spát. Je tu Express a začínáme pozitivně. Ministerstvo dopravy hlásí, že loni opět přibylo cestujících ve vlacích. Konkrétně jich bylo po železnici přepraveno 176 milionů, což je o téměř procento více než v roce 2013. Důvodem většího zájmu jsou kvalitnější služby a hlavně pak lepší vlaky. Ministerstvo dopravy uspořádalo veřejné slyšení na téma přirozených monopolů na železnici. Přestože většina diskutujících považuje současný stav, způsobený historickým vývojem země, za neškodný, objevily se i kritické hlasy, které tvrdí, že je český železniční trh uzavřený novým zájemcům. Ta diskuze je tímto v podstatě zahájena. Věřím, že to povede k případným drobným úpravám v zadávacích podmínkách. Určitě ničemu neuškodí, když řeknou i lidé, kteří nás kritizují, své názory. A my si je velmi podrobně ještě prostudujeme a zamyslíme se nad tím, co s tím. Ostrava předběhla hlavní město Prahu. 13. dubna byl totiž slavnostně zahájen provoz na železniční lince spojující Ostravu s mošnovským letištěm. Bude 10 párů vlaků denně, včetně soboty, to znamená pondělí až sobota, v neděli 9 párů vlaků. Propojením Ostravy s letištěm tak po 50 letech vznikla v České republice nová trať s jednou zvláštností. Že investorem a majitelem tratě nebude Správa železniční dopravní cesty, ale Moravskoslezský kraj. Zde v Moravskoslezském kraji byl nápad, kuráž, odvaha. Věřím, že výsledkem bude úspěch. A na závěr Expressu jeden světový železniční rekord. Rychlost 603 km za hodinu dosáhl japonský vysokorychlostní vlak na magnetickém polštáři společnosti Central Japan Railway. Rekord se odehrál na zkušební trati poblíž hory Fuji a trval zhruba 11 sekund. Nech toho! Pojď sem! Zabije tě to! Pojď dolů! Jakkoliv se vám to může zdát morbidní, toto je prosím umělecky natočená realita na českých kolejích. Správa železniční dopravní cesty totiž na konci března v pražském kině MAT představila novinářům bezpečnostně preventivní studentský film s názvem To nedáš. Ten můžete vidět v preventivním vlaku, který objíždí celou republiku, ale budou si ho moci od září 2015 stáhnout i ve školách na stránkách Správy železniční dopravní cesty a Českých drah. Ono se to zdá někdy naprosto jakoby nekonečná práce, bez výsledku, ale přesto to musíme dělat, protože je potřeba cílit na tu skupinu těch nejmladších lidí. Tam zaznělo, že ročně zemře až 33 lidí mladých.
na železnici a to je tak obrovské číslo, jako když zmizí celá třída. A právě proto my cílíme na mladé, my cílíme na školy, abychom si uvědomili, nebo aby si ti mladí uvědomili, že tohle se skutečně stává a může to být i jejich příběh, pokud nebudou pozorní. Patnáctiminutový film ukazuje doslova mor posledních let pohyb mladých lidí kolem železnice se sluchátky na uších. Destruktivně také končí takové nevinnosti, jako je třeba odhozená plechovka od piva z okna jdoucího vlaku. O lezení po vagónech snad netřeba mluvit. Když to neskončí smrtí, jsou z toho následky na celý život. Také naskakování do jedoucího vlaku, ale i vyskakování začíná být čím dál větší problém. A nebo přecházení kolejí v místech veřejnosti nepřístupných. Stojí to za těch pár minut času? Opravdu si myslíte, že vlak zastaví? Velmi se mýlíte. Tam bylo velmi sugestivní formou ukázáno, co se může stát a navíc tam vlastně mluvili i odborníci, kteří ty události vidí z druhé strany. To jsou záchranáři, hasiči, doktoři, kteří už přicházejí pouze řešit ty následky toho nezodpovědného chování v oblasti železnice. Já bych to nechtěl sám nikdy v životě zažít, mě se bratr zabil, takže vím, jaké to je, že to nesete do konce života. Do konce života je to utrpení, každý narozeniny, každý den úmrtí, každý svátky vánoční si na toho dotyčného vzpomínáte a trápíte se celý život. Myslím si, že je to dobrý poměr jakoby cena a výkon v tom smyslu, že se v daném rozpočtu, co si mohl dovolit SŽDC a partneři, takže se to povedlo funkčně udělat a podle toho, jakou máme zkušenost s pokusnými projekcemi, tak to skutečně na mladí lidi působí. A to především proto, že všechny role ve filmu hrají studenti uměleckých škol, tedy vrstevníci. Například studentka herectví Zuzana Kasová si vyzkoušela svou vlastní smrt. Natočit svoji smrt jakoby si myslím, že je docela takový nevšední zážitek. Je to fakt hnus, jak se zaklaply ty dveře toho kufru. Prostě úplně zaplej pytel a rakev. Fuj. Dnes v rubrice 2+30 vystoupí náměstek ministra dopravy pro vnitřní správu a současně předseda dozorčí rady Českých drah Milan Feranec. A začínáme už tradičně pozitivním tónem. Co se tedy Milanovi Ferancovi na České železnici líbí? Tak já využívám služeb Českých drah celkem pravidelně. Jezdím z Prahy do Olomouce a zpátky. Co se mi líbí? Cesta z Olomouce Prahy za 2 hodiny 10 minut. To bych autem určitě nedal. A teď trochu kritiky. Co Milana Ferance štve? Tak asi to, co všechny cestující, to znamená nějaký zpoždění. Bohužel letos bude toho víc v souvislosti s budováním infrastruktury. Těch výluk bude přibývat a poprosil bych všechny cestující o zhovivost a trpělivost. A tradičně v závěru je nachystáno 30 sekund na libovolné téma. Pracuji ve funkci předsedy dozorčí rady Českých drah už víc než rok. Měl jsem možnost poznat tuto firmu. Je to unikátní firma, má bohatou historii a pracuje tam spousta schopných lidí, kteří odvádí úžasnou práci. České dráhy zajišťují přepravu 180 milionů cestujících ročně. Za tu práci bych jim měl poděkovat a přislíbit, že udělám všechno pro rozvoj České železnice. Blíží se 10. večer a na odstavném nádraží v Praze začíná na tuto dobu nebývalé rušno. Chlapi z přistavené dodávky vynášejí role samolepek a až po nalepení plánu takzvaného blueprintu na kapotu pendolina je jasné, co se tu bude dít. Celou jednotku obsadí Bob a Bobek, tedy maskoti hokejového mistrovství světa v České republice. Nyní se nacházíme jako před konkrétním blueprintem polepu vozové jednotky jako pendolino, obsahujícím všechny schválené jako prvky povinné publicity, jak společnosti České dráhy, tak vlastně jakoby oficiálních symbolů mistrovství světa v hokeji v České republice a Mezinárodní hokejové federace. Na blueprintu jsou všechny prvky umístěny tak,
jak ve skutečnosti jsou realizovány jako na vozové jednotce. Když je to takto krásně rozkresleno, tedy tubob, tubobek a tam logo mistrovství, chlapi mohou začít lepit. V tomto případě mají na celé Pendolino jen 9 hodin. Pokud by to snad náhodou nestihli, měli by smůlu. Jsou to ale profíci, takže se nebojíme. Proč národní dopravce polepuje vlaky u příležitostí různých kulturních a sportovních svátků je na bíledni. Jde o imidžovou záležitost, která prý funguje výborně. Polepené vlaky jsou totiž středem zájmu cestujících a příznivců železnice. A kterýže projekt byl zatím nejúspěšnější? Vlakem na euro je pravda, že už je to asi 2 nebo 3 roky, co bylo, teď nevím. A zůstává to schválně takovou dobu, protože je to za první připomínka toho našeho partnerství. Za druhý si říkáme, že proč by vlakem na euro nemohlo být za 2 roky, za 4, za 6, za 8 klidně znova. Ty lokomotivy jsou velmi oblíbený v těch nátěrech, lidé to mají rádi, fotí si to, točí se o tom videa, prostě ten takovýhle komunikační nosič žije potom svým vlastním životem a říkáme si, že to je škoda to sundat. Mimochodem, věděli jste, že se tehdy vybíralo ze 6 návrhů? My vám je právě ukazujeme. A budete se asi divit, když vám prozradíme, že u ryze českých králíků, tedy Boba a Bobka, šlo prý o jedno z nejkomplikovanějších schvalování. Tím, že vlastně marketingové agentury světový zastřešují prezentaci toho mistrovství světa, čili všechno jde ještě na schválení do Švýcarska, do zahraničí, kde prostě říkají ano, můžete toho Boba a Bobka použít v té a té podobě, jo, nesmí být otočený zády nebo můžou a tak dále. Jsou to někdy složitý schvalovací procesy. Tím pádem se vlastně rozjede celý ten koloběh toho všeho. Grafik nachystá data, dělají se vlastně různé korektury, které se připravují na technickém výkresu. Ty se všechny řeší s klientem, řeší se různé posunování nápisů, obrázků. A když je vše vydiskutováno, grafika se vytiskne na obrovských tiskárnách na samolepící folie, pak se vše zalaminuje, aby ta krása vydržela ostrý železniční provoz, pak přichází vyřezávání a nakonec se může jít na ony zmiňované polepy. Když se dělá celopolep lokomotivy, tak nám trvá ten polep třeba až 3 dny. Když jsme dělali tu soupravu Pendolina, tak ta se vlastně polepila za noc. Ať už jste příznivci hokeje, anebo ne, přejeme, ať se vám obobkované jednotky líbí a od grafických mágů očekáváme další polepy, které potěší oko nás, milovníků železnice. Tento vůz pod označením BBDGMEE 236 asi dobře znáte. Tato modernizace totiž jezdí už 2 roky. Pojďme rozklíčovat ona písmena v označení. Velké B znamená osobní vůz 2. třídy se sedadly. Malé B, že je určen pro převoz zdravotně postižených. Malé D označuje možnost převozu kol. Malé G značí, že má oddíl pro obsluhu vlaku. Malé M, že jde o vozidlo s délkou větší než 24,5 metru. A konečně EE označuje, že je vůz vybaven centrálním napájecím zdrojem. My jsme ale s kamerou přijeli na dubnovou prezentační akci tohoto vozu kvůli tomu malému B, kvůli zdravotně postiženým spoluobčanům. Když jsme je viděli naposledy, tak jsme měli spoustu výhrad a teď jsem tady vlastně proto, abychom se přesvědčili o tom, že naše připomínky vzali v úvahu a ty úpravy tam udělali. Došlo k nevhodnému parcelování půdorysu vozu, to znamená, že pro ten prostor hloubky toho kupé se vyčlenila malá vzdálenost. Teď to vypadá, že České dráhy při původní rekonstrukci vozu odvedly lajdáckou práci. Není tomu tak, udělali vše podle norem TSI, jenže reálný život postižených se prostě do norem vecpat nedá. A tak se národní dopravce s postiženými setkal. A to setkání loni v lednu pro mě bylo natolik inspirativní, že jsem tam dal chlapský slovo, že do roka a do dne. Ono to není teda úplně přesně do roka a do dne, ale ono v tom lednu by se nám to špatně prezentovalo, takže je to s nějakým asi zhruba 6-8 týdenním zpožděním, kdy představujeme tento upravený vůz. Tady se udělala ta úprava, že ty sedadla se sklápěly, tím tady samozřejmě zabrali určitý prostor a zmenšili prostor toho kupé, čili ty byly zcela vyndány, s tím se dalo i rozšířit ty vstupní dveře o 10 cm, což je poměrně význačná vzdálenost pro manipulaci s tím vozíkem. Na toaletě tam bylo provedeno také zvětšení toho prostoru, což bylo důležité. Došlo tam i
ke snížení některých těch manipulačních předmětů. Upravena byla i nástupní plošina a další detaily ku spokojenosti postižených. A tak 64 vozů tohoto typu bude podle této předlohy upraveno a zařadí se tak do armády 600 bezbariérových vozů, které denně obslouží 4612 spojů, což je více než 60% ze všech vypravených osobních vlaků Českých drah a bude jich přibývat. Konkrétně půjde o 16 elektrických nízkopodlažních jednotek i pro osoby se zdravotním handicapem či 9 přestavených oddílových rychlíkových vozů na velkoprostorové pro ortopedické vozíky s rozšířenou bezbariérovou toaletou. Pražské metro. Kdo by ho neznal? My vám v dnešní zarážce ukážeme simulátor pražského metra v ryze českém pojetí a to budete tedy koukat, čím se lidé baví. Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Skalka. Skalka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Strašnická. Strašnická. Ukončete výstup a nástup, pozor, vlak končí. A na závěr tradičně otázka, hrajeme o tato USBčka. Juro, víme otázku? Samozřejmě ptáme se na to, kolik čistého času strávil ve vlaku Martin Juřík při překonávání 24hodinového rekordu. Dokdy mají odpovídat? Odpovídejte do 15. května roku 2015. Mějte se pěkně a... Železnici zdar. Ukončete výstup a nástup, pozor, vlak končí. Opět hrajeme tradičně o tyto tři USB. Máme. Máme! Ukončete. Ale tak si to zkus, vážně, to je tím, když to 10krát meleš, tak to prostě už to nevnímáš.